Urbánek, TOP 09. Já bych všem přítomným chtěl připomenout jednu věc. Tato rada je rada koaliční. Skládá se ze tří subjektů. Já jsem zástupce za TOP. Ke sportu jsem se dostal tak, že nějakým způsobem mě připadlo manažovat správní radu sportovní Jižní město. Já chci říct jednu věc, že vnímám naprosto stejně děti, jestli jsou z Dukly, nebo jestli jsou z TJI, nebo FC TJI. A co se týče udělení dvou subjektů, přístupu k majetku městské části, ne k historickému majetku, musí mít stejné podmínky. Musí tam mít nastaveny stejné podmínky ve využívání majetku městské části. A co se týče grantů, co by vás zřejmě zajímalo, pak prostředky, tak jestliže došlo k nějaké křivdě vůči Dukle, tak je situace, že se napravují ta pochybení, tak by se to mělo řešit tímhle způsobem a tím by se vyřešilo pak vaše fungování na té Mikulce.